Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska je to zase z Mafia 2. A jo, tohle video mělo být až úterý, ale úplně na konci u toho posledního shopu, který by mě stačil vykrást, tak mě zabili a já jsem už na to neměl nervy. Tak můžeme jít na to. Prachy, co si Derek odkládal na důchod. Hej Vito, teď už se o to postaráme my. A co policajti? Jo, ty by mohli dělat problémy, ale všichni, co to viděli, budou přísát, že to byla sebeobrana. A ty jsi tady nikdy nebyl. Tak. Jedem. Tady gun shop, OK. Ten dává hodně. Lol. Počkej, on měl tu speciální pušku, ne? Ne. Běž. OK. Teďka, OK, mám 26,5. OK. No, takže jeden. Ať to máme už za sebou. No, už se blížíme ke konci hry. A asi potom budu natáčet Half-Life, nebo možná bychom mohli i ten nový Kingdom Come Deliverance. Jo? Vypadni. Nepřibližujte se. No prdele, už mi dochází náboje! OK. Tak pojď Magore! Bum. No, tak jdem. Teďka naproti. To dalo jenom 100, tak tyhle shopy se vůbec nevyplatí. No, tak jedem. Tak, už jsme v Oyster Bay. Ne! Ježíš Kristus. No tak to je prav. Tak. Jedem. No, každopádně, omlouvám se, že jsem teďka dlouho nenatáčel. Já jsem byl nemocný, takže bohužel. Dobrý den, pane policajt. Pane Fíza. Máme tady bělocha, má velkou střelnou zbraň. Ježišmarja. Rozumím. Ne. Kristo, pane. Koukejte na to, Jo, já bych to mohl uchodit. Stůj! Kurva, strádá ani no. Tak jedem. Tak dělej. Na mě furt ví. Ne! Dobrý, let's go, už to zmizelo. Tak odjeď. To otočím, ať potom rovnou můžeme jet. Ne! Ježiš!
Ježišmarja, nedrbej mě do auta. Kurva, ten chlap se snad zbláznil. Vypadni. Vole, můžeš si za to sám, jo. Co to je? Yes, 500 krásná. A ještě ten dinner dám. Jo. Takže jedem, no. Děje se něco, o čem bych chtěl vědět. Hej, vypadni odsud, kluku. Neubližuj mi. Mám Já, ho na jasně. mužce, obejď jo. Tak pojď. No prdele, už mi dochází na oboje. Teď seš mrtvej. Můžu střílet i přesto? Co se to děje, Ano. odpověz. Ježišmarja, no dobrý. Tak jdem znova a tentokrát jdeme... Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. Hej Vito, teď už se o to postaráme my. A co policajti? Jo, ty by mohli dělat... Takže první tady. Potom je... Tady byl ještě, ne? problémy. Ale všichni, co to viděli, budou přísát, že to byla sebeobrana. A ty jsi tady nikdy nebyl. No tak jedem, no. Tady je ten gun shop. Je dobrý, ten jsou nahoře. Ten Magor nás všechny zabije! Nice. Je dobrý. Potom tam máme tenhle a tenhle. OK. OK. Jo. Takže tak, jedem, no. Papara, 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 papara. Tak, rovnou si dáme sem cestovní bod. Jo, takže zrovna jsem dohrál Vávrovku a zahrál bych si další, kde já se nezlobím, jo? Já mám Vávrovky samozřejmě moc rád, protože ty vole. Co si sakra, mám... Oj. Rychle. Běž, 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 běž! Vole, fízlové. Jste mě nabořili do auta. Jo, ok. No. Jedem. Takže jo, já se koukám teda takže já jsem se hodně těšil na Kingdom Come Deliverance 2 a je to fakt dobrá hra, oproti jedničce to má teda český dubbing. No a tak, takže si to můžeme zahrát. Já si to teda nejdřív musím stáhnout, což ještě nemám. Takže tak, no. Potom bychom si to mohli zahrát. Kam už mě to řekla hra. A rovnou si tady dáme. Tady těch gunshopů moc není, jakoby. Nebo minimálně o nich nevím. Tamhle jsou fízlové, ale...
Ne. Pronásledujeme podezřelého. Rozumím. No, tak. Lol. No, takže tak. A jedem. Takže tak. Ale zatím tady dohrajeme krásnou Mafii 2 a tak až se vrhneme na něco dalšího. Tady to nemůžu vykrást. Jalčina tam moc nejezdí, takže nevím, jestli tady je nějaký benchmark, ale řekl bych, že ne. Nauč se řídit, debile! Nevím, co jsem udělal, ale OK. Tak. Joj, ještě fízle. Počkej, tak já to zaparkuju jako normální člověk. Kurva, tak to nebyly keci. Skaleta fakt zešílel. Nice. Ještě nemám dost. Mám dost. Já myslím, že mám. Pro našetřit 2. Tak já jedu k Joeovi. No, dobrý, konečně. No. No. A jedem. Takže jedeme za Joeem. Hele, za to jsi mohl sám, kamaráde. Za to jsi mohl sám. Tak. Jedu. Papara. Já si to teda rovnou tady zaparkuju. Ne! Ještě, že se mě to auto nerozbilo. Bum. Jdem. Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku opozdil, tak jsem se šel zatím najíst. O 2 hodiny později Joe nebyl pořád doma. Začínalo se stmívat a já dostal strach. Hledal jsem ho. O 6 hodin později. Možná se Joe zastavil za Eddiem do Falconu. OK, Falcon, ty vole, to je daleko. Proč musí být všechno tak daleko? Proč je všechno tak daleko? Opravíme. Mám na to. No, jako nový. No, tak ne. Tak to snad dojedem. Já si dám teda bezpečnou jízdu, protože nechci to úplně rozbít. Až když bude prostě rovinka, což je třeba tady. Ale nějaký mrtvý. No, tak to tady rozjedu, protože... Dobrý den! Tak, safe jízda, protože tady zase není to a já si to auto nechci hned rozbít.
Ne! Ne! Jedem. To je rovina jenom, takže... OK. OK. OK, to se Koukej, kam jedeš! vysypal trochu. Dobrý, jsme Falcona. Vito, dobře, že seš tady. Hele, slyšel jsi, co se stalo? Co se děje? Henry je mrtvej. Cože? Číňani ho nasekali na kusy na ulici za denního světla. A proč? Takže ty o tom nic nevíš. No, Henry mě nabízel nějaký kšeft, ale nešel jsem do toho. Co se stalo? No, Henry byl debil. Kšeftoval s drogama s tongama. Věděl, že se to nesmí a nechal se chytit. Karlo mu napařil jen malou pokutu a řekl mu, ať se na to vysere. Ale Číňani Henryho zradili a nasekali ho uprostřed parku na kusy. Do prdele. Se žluťákama nemá smysl dělat kšefty. Ale co je horší, Henry v tom nejel sám. Včera nějaká parta zmasakrovala v čínský čtvrti hromadu šikmovokejch. A oni si teď myslí, že jsme to byli my nebo Vinci. Už vyhrožujou Vincimu. Jestli se to rychle neuklidní, jsme všichni v pořádný prdeli. Fakt o tom vůbec nic nevíš? Ani hovno, přísahám. Jo? A co Joe? Joe? Posledních pár dnů byl se mnou. No tak to máte štěstí. Karlo je teď pryč z města, ale až se vrátí, nebude to pěkný. Tomu věřím. Doufám, že mi nekecáš, Vito. Teď zkusím Giuseppeho. OK. Další část si necháme na příště. A vidíme se u dalšího partu.